Hezký den, vítám vás u dalšího videa na kanále Fairplay Cars a tentokrát tady máme opět trošku zajímavější Octavii, než jsou ty úplně běžné. Protože dostavili jste se někdy k prarodičům nebo svým starším rodičům a viděli jste tam, že mají mobilní telefon ještě v původních igelitech, v původní ochranné folii. No tak něco podobného je i tato Octavia. Má na to pouze 28 000 km a v interiéru najdete právě ještě některé tyto ochranné folie. Možná už jste si mysleli, že budeme mít pouze 1.6, ale nebojte se. Tohle auto je ten motor, který je většinou u Octavie nejžádanější. 2.0 TDI s výkonem 150 koní. No a díky tomu, že to auto má na to takto málo, tak je opravdu ve stavu nového auta. Co bychom k tomu řekli, tak dle našich standardů je to auto samozřejmě nelakované. Není nikterak bourané, víme celou historii, no a zároveň je to auto, které je čerstvě po svém prvním servisu, který většinou bývá okolo těch 30 000 km. Tato Octavia je vyrobená v dubnu 2019 a do provozu byla dána v červnu téhož roku. Je to tedy dvouleté auto, no a nutno říci, že tím, jak je to kombinace 2.0 TDI, manuální převodovky a nízkého nájezdu kilometrů, tak je tady velká šance, že to bude úsporné, spolehlivé a dlouhodobě snadno provozovatelné auto. Jediná věc, která tady je třeba navíc oproti starším Octaviím 2.0 TDI manuál, je vstřikování močoviny, které ovšem má svůj nějaký význam, protože v tomto případě už je to auto, které je s nějakým odstupem od kauzy Dieselgate a v té době už se koncern Volkswagen rozhodl, že tu močovinu bude dávat do všech svých aut a na rozdíl od nákladňáků, tak u těch aut nevíme o tom, že by s tím byly nějaké problémy. No a příjemné na tom je, že samotné to vstřikování močoviny dokáže i lehce snížit spotřebu, která u těchto motorů byla už tak velmi dobrá. Motor 2.0 TDI asi netřeba představovat. 150 koní, osvědčená, spolehlivá, zároveň poměrně dynamická varianta. Dle mého jeden z těch ideálních motorů pro trojkovou Octavii. Tady navíc spojená, jak už jsem říkal, se šestistupňovým manuálem a navíc je tady čistě pohon předních kol. Tedy úplně klasická oktávka, co si budeme povídat, takových jezdí po České republice mnoho, nicméně na této konkrétní je opět krásný, zejména ten její stav. No co tam vidíš? Co tam vidíš? Ne, jen tak se dívám. Z hlediska poškození se tady není o čem bavit. Vždycky u těch aut říkáme, že mají ostřílenou kapotu, nějaký škrábanec na nárazníku a tady v podstatě nic takového není. Máme tady jednu tubku na kole a na zadním nárazníku je asi centimetrový škrábanec a to je úplně všechno. Jinak je to auto ve stavu nového. Octavia kombi mívá jako svou chloubu zavazadlový prostor a nejinak je to i v tomto případě, tudíž je tady ta černá díra, kterou známe z Octavii. Stačí jeden dotek, odjede vám tady ten kryt, no a tady už máte mnoho háčků, sklápení zadních sedadel, výjímatelnou svítilnu. Je to praktické auto, co si budeme povídat. No a samozřejmostí je v tomto případě i plnohodnotná rezerva, což nebývá u dnešních nových aut úplně zvykem. Tohle auto je ve výbavě Ambition, což je taková ta střední výbava. V tomto případě to znamená litá 16-palcová kola, tempomat, zadní parkovací senzory, samozřejmě klimatizaci i tento dotykový displej. Není to nejvybavenější oktávka, kterou najdete, ale zároveň si myslím, že tady pro většinu lidí nechybí nic zásadního. Jak se asi dá čekat, tak opotřebení interiéru je v podstatě nulové a jak jsem na začátku říkal,
Tak ano, opravdu některé věci jsou tady ve fólii. Ku příkladu tento dotykový displej na sobě má ještě stále tu ochrannou fólii, a nebo světýlka vzadu na stropě, tak ty jsou stále s modrou ochrannou fólií. A nutno říci, že něco takového už jsem dlouho neviděl, že by to tam ten původní majitel nechal. Vozidlo stojí na zánovních letních pneumatikách Dunlop. Na nás už se pomalu žene bouřka, takže bych chtěl říci, že pokud se vám naše videa líbí a jste rádi, že vám auto takhle představíme, i když třeba nebudete tohle konkrétní auto kupovat, tak zanechte like nebo dejte odběr našemu kanálu a zároveň se můžete těšit ještě na nějaká ta bonusová videa, která máme připravená. Tohle konkrétní auto je samozřejmě na inzerátu, kde se dozvíte veškeré informace, a ten inzerát, včetně ceny, najdete v popisku videa. Tohle auto budeme mít v prvním týdnu ve Valašském Meziříčí, tedy pro moravské zákazníky to bude lepší varianta, ale od 9. srpna jej převezeme na naše stanoviště do Prahy. Tudíž můžete si i vybrat, když nám zavoláte, můžeme se domluvit, jestli to auto chcete vidět tady nebo v Praze. A jedna rada na závěr. Pokud najdete auto, které jezdilo na STK každý rok, tak to není tím, že by byl majitel natolik pečlivý, ale právě jste narazili na auto, které sloužilo jako taxikářské nebo jako autopůjčovny.